Gratulaci k vítězství. Překvapil tě Dan svým výkonem? Moc mě překvapil, hlavně v tom postoji. Myslím si, že bojí navrch v postoji a na zemi taky, ale v postoji měl navrch on, upřímně. Byl silnej, předpokládal jsem, že bude takhle silnej v tom judu, v těch hodech? Ten postoj mě překvapil, ta síla byla zvládatelná, protože trénuji se klukama, co vážejí víc, jako Matěj Hošek, Erik Richton a tak, ale v tom postoji mě moc překvapil, byl vyspárovaný. První gol si pravděpodobně prohrál, řekli ti to trenéři? Neřekli mi to samozřejmě, ale nejspíš jsem ho prohrál. Do druhého klasy nastoupil jako hurikán, co ti řekli v rohu trenéři, že jsi najednou takhle přepl? Dan mi říkal něco ohledně postoje a já jsem vůbec neslyšel, jsem měl úplně v hlavě možno. A Matěj mi říkal, že kontrolu na zemi, což se mi přišlo jako logický, protože udělal nějakou hloupost, když budu na zemi, což jsem udělal a pak jsem to ukončil. Ty dával pak ground and pound, nakonec si ho uškrtil, takhle to i trénuješ v přípravě? Tady takhle nejdřív údery, aby se přestal krýt ten krk, nebo to byla spíš náhoda? Spíš náhoda, spíš jako čistý jitsu trénu. Ty jsi ze začátku si byl hodně ostrý vůči Danovi, potom se to docela otočilo v průběhu té přípravy těch kiskovek. Jak je to možný? Co se změnilo? Překvapil mě, dostal jsem nahulenou třeba 3 jako tvrdý rány do brady a vůbec jsem to nečekal, jako vůbec. Já jsem čekal, že budu prostě úplně bez rány. Já myslel, když jste tešolkovali na začátku, tak jsi byl takový ostrý, potom se tak víc uklidnil. Z jakého důvodu? Chtěl jsem ten zápas vyhypovat upřímně, já takovýhle nejsem a nedělal mi to dobře. Chtěl jsem hype kvůli fanouškům. Když jsi zastáncem takových tradičních hodnot, z jakého důvodu si, nebo takhle, jak dlouho si přemýšlel nad tím, jestli ten zápas přijmeš? Celkem rychle, protože Kleško je upřímně velká příležitost vůči číslám. Teda číslům, protože jako je peníze a tak to jako pomine, ale ty čísla ti zůstanou a to může monetizovat, což je pro mě důležitý subjektivně. Vlastně Monster Gym od tebe dal víceméně ruce pryč, je to pravda? Nedali ode mě ruce pryč, Monster Gymu jsou nejlepší trenéři a nejlepší kluci, co existují v České republice. Ale Monster nemá rád Kleško, protože to nejsou praví zápasníci a jsou to jakoby zápasníci. A nepodporuje Bizár, já má rád opravdový bojovníky. Proto to řekl tohleto, já jsem u nich doma trénoval dal. Jo, ale tyhle akce jako nenavštíví nikdy. Ne, Monster Gym to nepodporuje, protože to je Bizár. Ale v Monster trénu nejvíc ze všech gymů je tam nejlepší. Merkido tě vyzval, proč necháš čekat fanoušky na odpovědi? Protože nevím, co umí. Vůbec nic o něm nevím. Absolutně. Jak dlouho to dělal, jestli něco dělal vůbec. Tak jsem to chtěl projít hlavou. Tvoji kámoši nebo tvůj tým napadl brácho Dana Bajera. Mohl bys nějak popsat tuhle situaci, co se stalo? Chtěli jsme to vyhypovat. Chtěli jste vyhypovat zápas tím, že jste napadli bráchu mimo kamery? Jo. Omluvili jste se pak nějak Danovi? Teďka jsem se Adamovi i Danovi omluvil. A co tě čeká dál teďka v přípravě? Nevím, dám si večer lolko, dám si nějaký solo queue s klukama a s klukama se dohodneme, jestli další zápas zapomněl jsem jméno teďka, jestli bude. S Berginem. Berginem. OK, díky. Díky moc.